Do projektu Postav se na vlastní nohy se zapojil i Hotel Šumava v Kašperských horách. Projekt Postav se na vlastní nohy je určen mladým lidem z dětských domovů ve věku 15 až 26 let z celé České republiky, kteří se připravují na opuštění nebo už opouštějí dětský domov. Je vlastně tréninkem dospělosti. A právě o to šlo také při návštěvě dětí z dětského domova v Kašperských horách v Hotelu Šumava. Velice mě těší, že jsme se mohli podílet na projektu Postav se na vlastní nohy, kde spolupracujeme s dětským domovem v Kašperských horách. Věřím, že v budoucnosti navážeme s dětským domovem další spolupráci. Podobně se mohou zapojit i firmy z celé republiky. Dětem tak mohou pomoci nastartovat život a třeba i kariéru. Pro ně to má docela dost velký význam, že vidí, že když si teda zvolí nějaký obor, z gastronomie nebo cestovní ruch a podobně, tak vlastně kde by mohli jednou pracovat. Je to lepší, než když jim to někdo vypráví nebo promítá, je lepší, když to vidí na vlastní oči. Měli možnost vlastně navštívit různé typy zaměstnání, které vlastně v hotelu jsou, takže vlastně se jim rozšířily obzory v tom, že nejenom obsluha je součástí hotelu, ale třeba i recepce, mimo jiné i kotelna. Pokojská je zajímavý obor, nebo třeba barman. Ta možnost ukázat, jak vypadá ten provoz v praxi, je pro ně hrozně důležitý. Ideálním přístupem je nejen umožnění návštěvy svých provozů a ukázka toho, jak jednotlivé profese fungují a co je jejich pracovní náplní, ale také nabídka brigád, při kterých mají děti možnost přímého zapojení do pracovního procesu a nazbírají tak neocenitelné zkušenosti. A naše přání je, aby zároveň ty děti měly i možnost si vyzkoušet brigádu, prostě tu práci jako takovou na krátkou dobu, třeba na týden, v lepším případě i na díl. A to je taková věc, kterou bychom třeba do budoucna chtěli nějakým způsobem jim zprostředkovat. Více se o projektu Postav se na vlastní nohy dozvíte na webových stránkách www.spoludětem.cz.